Takže já bych předal slovo Vildovi, který si převezme teďka kapitolu o reléovém zabezpečovacím zařízení. Tak já ti děkuji za slovo. Budeme pokračovat kapitolou reléového zabezpečovacího zařízení, což je principiálně to samé jako jednotné obslužné pracoviště. A akorát se to ovládá přes pult, ne pomocí mikroprocesorové techniky. V některých stanicích je zabezpečovací zařízení takové, že se vyměňují pouze traťové souhlasy a nedává se tam telefonické ohlášení odjezdu vlaku, to znamená předvídaný odjezd vlaku. Při výluce je nutno použít odjezd na obsazenou kolej, na nesprávnou kolej a rozsvítí se vlastně indikátor V24. Pro vezlavé koleje je to samý, akorát je to tlačítko NP. Relové zabezpečovací zařízení má traťové souhlasy dvou druhů TA a AP, což vlastně vysvětlím na dalším slajdu. Takže relové zabezpečovací zařízení s traťovým souhlasem typu C. Traťový souhlas a obsazenost tratě se obsahuje manuálně, což znamená, že při průjezdu vlaku odjezdovým návěstidlem, když vlak mine odjezdové návěstidlo, tak se dává manuálně obsazenost tratě. Volnost tratě PVL, to je zkrátka pro označení té volnosti tratě, se nastavuje automaticky při postavení vlakové cesty, to znamená rozsvítím odjezdové návěstidlo a volnost tratě se rozsvítí, že vlastně je ta tratě obsazená a je tam vlak. A obsazenost bloku se ovládá manuálním příkazem PO. Po splnění podmínek pro udělení odhlášky, to je zjištění konce vlaku a větí vlaku do celého vlaku do stanice, přední dopravna užívá příkaz KO a tratě zabezpečovací zařízení se nastaví, to znamená vrátí zpátky do základního stavu. Když vlak Já do toho skočím, Vildo, než budeme pokračovat dál. Zkus si trošku přenastavit mikrofon, protože mně přijde, že jestli jsem to jenom já, dejte mi vědět, ale jdeš hůř slyšet, než předtím, když jsme zkoušeli. Já jsem taky využít toho okamžiku, když mluvíš jakoby víc nějak nahlas, tak to jde slyšet, ale jak jsi jakoby trošku v útlumu nebo končíš tou větou, klesáš tou tonikou, tak ten mikrofon to nějak nebere. Nevím, jestli to máš někde u sebe špatně nastavený, zkus se na to podívat, dáme ti chvilku. Hele, zkoušel jsem to přenastavit, ale je to tím, že my tady máme bouřku a vypadáváme internet. Absolutně, takže já jedu v rámci možností. Jo, rozumíme. Takže za to se omlouvám, ale to tak. Tak to uděláme následovně, já tě nechám mluvit stejně jako předtím a kdyby náhodou měl někdo ten problém s tím, že neslyšel něco nebo něčemu úplně nerozuměl, tak ať napíše do chatu, já na to koukám na straně tady a vrátíme se k tomu. Jo? Klidně napiš, ale kdyby něco je dost pravděpodobné, že se může stát, že vypadnu, protože tady ten internet fakt nejde, takže když tak buď připravený a skoč do toho mě, když tak. Já jsem připravený, ale když tak pojedeme dál. Tak nic, jo, super, pokračujeme. Takže při odjezdu vlaku na tu přivolávací návěst je nutné obsloužit tlačítko DPO a nouze obsadit vlak, což je vlastně to samé jako u jobky, protože když to neuděláte, tak se vám ten souhlas rozhodí a pak prostě neprojedete si žádný vlakem, protože ten souhlas to neveme. A je to kvůli tomu, aby se informovala přední dopravna o tom, že tam ten vlak na trati je, protože jakmile postavíte přivolávací návěst, rozsvítíte přivolávací návěst, tak se ten blok neobsadí a neukáže se sousední stanici, že zhasla volnost tratě a že tam ten vlak je na té trati. Tak můžeme přejít k dalšímu typu EAP. Tohle už je vychytanější typ, když to takhle vemu, protože je to poloautomatická obsluha. To znamená, že automaticky se tam otáčí pouze traťové souhlasy a manuálně se tam otáčí souhlasy a automaticky se obsazuje volnost tratě. Pro žádost se používá funkce VBL a pro přijetí POZ.
Funkce PVL se aktivuje při postavení vlakové cesty. PVL je funkce zhasnutí, respektive rozsvícení volnosti tratě. To znamená, že postavím odjezdové návěstidlo a funkce PVL se aktivuje, to znamená, že se rozsvítí, že ta trať je obsazena. Funkce PO je po projetí odjezdového návěstidla. Funkce PO je, když vlak vjede na trať. Když to vemu z pohledu jobky, tak na jobce se vám funkce PVL se vám zobrazí jako červená hlavička šipky a žlutý ten ocas. A funkce PO se aktivuje tím, že je červená celá šipka. Funkce KO se uvolní po sítí vlaku z traťového úseku. Funkce KO rovná se odhláška, takže po zjištění vlaku, že vyjel celý, se funkce KO manuálně aktivuje a tím vlastně dá sousední dopravně vědět ten výpravčí, že vlak vyjel celý do stanice. Při přirovnávací návěstí je nutné aktivovat funkci DPO, což je opět funkce rozházení traťového souhlasu. Když to takhle vemu, nouzová funkce traťového souhlasu, aby se ta přivávačka mohla rozsvítit. Pak tu máme animaci. Okay. Jo. Tak teď ti poprosím první animaci. OK, mám k tomu i povídat, nebo budeš povídat ty, když to tvoje kapitola? Jak chceš. Můžeš klidně povídat, když tak jsi já to možná vezmu, ať to navazuje trošku líp, protože streamu jenom já, takže musím vždycky odhadovat, kdy přejdeš od jednoho bodu do druhého bodu. Takže následující dvě animace vlastně ukazují naší fiktivní stanici. Pro všechny super vláčkaře, kteří na to koukají a zjišťují, že to není kompletní jobka, není kompletní, ano, protože to má ukazovat jenom princip. Nemá to být jedna ku jedný replika. Každopádně, sousední dopravna nám chce poslat vlak, zažádá si tlačítkem VBL o traťový souhlas. My ten traťový souhlas přijímáme, což způsobí to, že se ta šipka, která bliká rychle, přerušovaně bíle, stálí a svítí jednotně bíle. Potom sousední dopravna může nebo postaví vlaku cestu od odjezdového návěstidla. Nám se automaticky rozsvítí červeně indikátor PVL, což signalizuje, že ta trať už není volná a rychle přerušovaně červeně svítí šipka traťového souhlasu, což společně s tím PVL signalizuje, že vlak má postavenou vlakovou cestu od odjezdového návěstidla. Potom, co vlak mine odjezdový návěstidlo u typu EAP automaticky, nebo potom, co to výpravčí u typu C udělá manuálně, tak ta šipka přestane blikat, rozsvítí se plně červeně, což nám signalizuje, že vlak je momentálně na širé trati mezi těma dvouma dopravnama. My potom můžeme postavit vlaku cestu skrz naší stanici od návěstidla A, zmáčknutím tlačítka obsluhující návěstidlo A. Na té levé straně u typu C, záměrně na levé straně typ C, na pravé straně typ A, se červeně rozsvítí indikátor PVL, což nám a sousední dopravně signalizuje to, že máme postavenou vlakovou cestu a že ta trať už není volná. Potom, co nám vjede vlak do stanice, přestaví se automaticky vjezdový návěstidlo A na návěs zakazující jízdu. My vidíme na relejovce naše obsazení koleje. Vlak projede a my manuálně používáme tlačítko PO1L, což rozsvítí ten indikátor signalizující, že trať je obsazená. Zároveň potom, co zkontrolujeme, že vlak dojel do stanice celý a zkontrolujeme návěs konec vlaku, tak udělujeme sousední dopravně na pravé straně nepojmenovaný odhlášku tlačítkem KOA. Vlak z naší dopravny dojede do sousední dopravny nalevo, ta udělá to samý, což znamená, že zkontroluje, že vlak vyjel do stanice celý, že má návěs konec vlaku
a udělí nám odhlášku, což způsobí to, že se rozsvítí to PO bíle a my můžeme zvesela dál vypravovat vlaky. Pokud by se jednalo o nouzový výlukový provoz a my bychom byli nuceni na návěstidle A rozsvítit přivolávací návěst, tak bychom manuálně museli použít, nahoře vidíte zaplombovaný tlačítko DPO1L, což nouzově přestaví tu obsazenost tratě na obsazeno. Tak, teď si ukážeme ještě druhou možnost, a to, že vlastně k nám jede vlak ze sousední dopravny nalevo. Sousední dopravna nalevo vypravila vlak. Vlak minul odjezdové návěstidlo a manuálně, popřípadě tady manuálně, výpravčí ve stanici použil tlačítko obsazení bloku. Nám se to rozsvítí takhle červeně. Tudíž můžeme si zažádat o traťový souhlas pro dopravnu napravo tlačítkem VBL2S. Pokud s tím výpravčí sousední stanice vpravo souhlasí, tak nám tlačítkem POZ ten souhlas udělí. Nám se to rozsvítí takhle. Vlak jede zleva proti směru TS. Nechápu teďka. Co ti myslíš, Dendaky? Když tak pokračuji, Zdenda zkusí popsat, jak jsem to úplně nepochopil a myslím si, že to říkáš dobře, pokud něco není jinak. Jo, to má asi pravdu, nesvítí průsvědka POZ2L. To asi bude tím, že jsem ji tam zapomněl nahodit, co? Já jsem tu prezentaci dodělával ještě zrovna tuhle animaci včera docela narychle, aby jsme to měli hotový. Tak budu ti věřit, tady se rozsvítí průsvědka POZ2L. Jo, je to tak, mělo by to tak být. Je to tak? Tak tam není nahozená. Se stát může, protože v té animaci tohle je všechno dělané ze spousty elementů, tak chybička se bloudila. My tudíž postavíme cestu pro vlak od návěstidla D. To způsobí to, že se rozsvítí průsvědka PVL2S červeně a šipka traťového souhlasu začne blikat červeně. Vlak nám vede do stanice, na návěstidlo D se automaticky přestaví na návěst stůj. Odjede a automaticky se ustálí i šipka traťového souhlasu na červenou, což sousední dopravně signalizuje, že vlak je momentálně na trati. My potom můžeme, potom co jsme si zkontrolovali, že vlak je ve stanici celý a že má návěst konec vlaku, udělit sousední stanici vlevo odhlášku tlačítkem KOD. Jo, já jsem čekal, kdo se toho všimne, to NP tam chybí, no, protože jsem ten element kopíroval a zapomněl jsem přepsat ND na NP. Tohle to bylo takový narychlo dělaný. Ale je to spíš, jak jsem říkal, jenom pro vysvětlení principu, ne proto, aby to bylo jedna ku jedné kopie toho, co tam má být. Potom, co vlak dojede do sousední stanice vpravo celej, výpravčí si zkontroluje, že vlak je ve stanici celej a že má návěst konec vlaku, tak nám uděluje odhlášku KO. Tak a mně došlo, že jsem vlastně odprezentoval půlku té kapitoly za tebe, Vildo, a teďka nastává moje kapitola. No tak už to tak bývá. Už to tak bývá. Já se dneska ukecám k smrti. Já zkusím nějak ještě poštelovat ten mikrofon a ten internet se nějak, jestli se to ustálí, nevím, protože tady je ta božka velká. Hele, tato kapitola provoz na jednokolejní trati je relativně krátká, tak to můžeš poštelovat. A já ti za odměnu nechám animaci v této kapitole. Co ty na to? Dobrá, budu s tím počítat. Jo, ok. Tak, provoz na jednokolejní trati. Zajišťují ho poloautomatické bloky ve hře, podobné RPB ve skutečnosti.
Před ojezdem vlaku se mění traťový souhlas žádostí a udělením, jak jsme viděli i v té animaci předchozí, protože mezi těma dvouma stanicema, což ta stanice je pomyslná někde mezi Danďovkou a Dorotou, pokud se nepletu, nebo Juliusem, jsme tam vymysleli takovou novou stanici, tak používá poloautomatické bloky. Poloautomatický blok znamená, že a teď mě oprav možná, Vildo, protože já tu definici předpisovou neznám z paměti, ale není členěný jako automatický blok. To znamená, je tam jeden velký. Takový. Asi jako dětský vysvětlení. Před změnou traťového souhlasu je nutný nabídnout vlak sousední stanici. Buď se to dělá v realitě telefonicky, anebo ahoj Ondro. Telefonicky, anebo pomocí elektronického dopravního deníku. Ve hře, pokud máte hráče, tak se můžete domlouvat prostřednictvím Discordu, pokud se společně hrajete, nebo přímo ve hře, pokud je to nějaký cizí hráč, tak pomocí chatu. V případě mu můžete zavolat a ten vlak mu nabídnout. Všechno funguje. V příjezdu vlaku a zkontrolování návěstí konec vlaku se uděluje odhláška, což tím uvádíme traťové zabezpečovací zařízení do základního stavu. Pokud bychom museli stavět cestu vlaku nezabezpečeně na přivolávací návěst, tak je opět nutný obsadit nouzově traťový souhlas, aby sousední dopravna věděla o tom, že ten vlak na té koleji je. Vildo. Animace. A tak Vilda nám odešel. Vildovi nespolupracuje internet. Tak jo, tak já budu pokračovat bez Vildy a odříkám i tu animaci. Takže, jako první. Zde jsme použili nabídky a odhlášky závazný slovní znění. Jak jsem říkal, ve hře to není úplně potřeba, není to Bible, není to zákon. Takže stačí nabídnout těma frázema, který máte v chatu jako zadaný, kdy vyplníte číslo vlaku, ono to odejde, pak výpravčí v druhé stanici použije ano, přijímám a tak dále. Stanici, kterou vidíte přede mnou, je stanice A, kterou ovládám já. Vildova stanice je vpravo, stanice B. Vilda mi chce poslat vlak, tudíž mi zavolá a říká, přijmete vlak 12145 s odjezdem ze stanice B ve 12:00. Vilda. A já ano, ten vlak chci přijmout. Ano, přijímám vlak 12345 s odjezdem ze stanice B ve 12:00. Kluk. Vilda si potom zažádá o traťový souhlas, který takhle uvidíte na jobce. Ta šipka začne blikat žlutě. Já mu ten souhlas přijímám. Vilda postaví vlaku vlakovou cestu. Mně se rozsvítí ocásek šipky červeně, což na relejovce uvidíte jako tu rozsvícenou průsvitku PVL. Potom, co vlak mine odjezdový návěstidlo, tak se šipka rozsvítí celá, což je obsazenost tratě. Mezitím mě vjede do stanice vlak, se kterým se bude ten Vildův vlak křižovat. Já Vildovému vlaku postavím vjezd na druhou kolej. Vildův vlak přijíždí do stanice, míjí vjezdový návěstidlo a takovou pofiderní fyzikou, která nám tady funguje, výjíždí k peronu. Já Vildovi, potom co jsem si zkontroloval, že je vlak ve stanici celý a že má návěst konec vlaku, dávám odhlášku, slovní zněním vlak 12345 ve stanici A a nabízím mu vlak, přijmete vlak 98765 s odjezdem ze stanice A ve 12:05. Kluk. Vilda rozuměl tomu, že vlak 12345 dojel ke mně celý a ano, přijímá vlak 98765 s odjezdem z mojí stanice ve 12:05. Tudíž já za vlakem dávám odhlášku, žádám Vildu o traťový souhlas, s čím Vilda souhlasí
vlaku postavím vlakovou cestu od odjezdového návěstidla a potom, co je vlak připraven k odjezdu, míjí odjezdové návěstidlo, šipka traťového souhlasu se mění na plnou červenou barvu a vlak zvesela odjíždí do sousední stanice. Závazný znění pro dvoukolejnou trať jsme nebrali, hele. Je to tam, myslím, zmíněný jenom tak naťuknutý, to tam je v komunikaci mezi dispečery a dispečer strojvedoucí, ale vysloveně jako vypsaný celý závazný slovní znění tam nemáme. A ano, Ondra má pravdu, na dvoukolejní trati se dává předvídaný odjezd, což není to samý jako závazný... Nabídka, děkuju. Nabídka. Jsem slyšet? Odhláška. Jo, jsem slyšet. Kluku, na chvilku ti tam hodím teda z tradu, asi bych chtěl nějaký komentář, tak v rychlosti, jestli teda něco chce. Jinak... Určitě. Zdravíme. Ahoj, jsem slyšet? Ano. Já jsem to myslel jenom v té souvislosti, když by pro vícekolejnou trať bylo byla výluka, tak je tam závazný slovní znění jako tady v té animaci, ale jeden směr dává po správné trati a druhý směr nabízí po nesprávné koleji. Takhle jsem to myslel. Jo. Jo, je to tak, když je vyloučená na dvoukolejní trati jedna z těch kolejí, tak se to závazný slovní znění potom tam mění. Ale ve hře to zase ne každý musí používat. Je to takový jenom naťuknutí toho, jak to je. Každopádně je to pravda, ano, v realitě se to... Padlo to tady, já se trošku připojím, padlo to tady v začátku, neberem to doslova, tak jak jsou jakoby předpisy, jsem rád, že tady jsou lidi, kteří to jakoby znají, nebo kteří nám jakoby pomůžou, ale furt je to jenom jakoby hra, chceme tak nějak, aby to bylo příjemné pro všechny, aby jsme si to užili a tak nějak jakoby jsme teda si mezi sebou dokázali říct, když je tam nějaká mimořádka, jak to teda asi udělat, jak to správně jakoby říct, aby jsme se vzájemně pochopili. Luky, tak je to asi myšleno. Ano. Každopádně Zdendaky a Ondra doplňují v chatu, že pokud je v provozu traťový zabezpečovací zařízení na trati, která je dvoukolejná, tak není potřeba zabezpečovat jízdu nabídkou přijetím odhláškou. Tam v realitě se to dělá dopravním deníkem anebo prostě klasickou domluvou normálních dispečerů. Jak píše Zdendaky, tak má pravdu s tím nesprávným směrem, musí se používat nabídka vlaku. Protože pro nesprávný směr se nepoužívá předvídaný odjezd. A většinou, jak jsi říkal k tomu dopravnímu deníku, to sice jo, ale jakmile ti dopravní deník spadnou ti komunikace, spadne ti internet, spadne ti cokoliv, tak jezdíš na papírový deník a ať je to dvoukolejná. Tak jasný, vždycky tam máš nějakou jako možnost, když by selhala. Tak. Já to jenom doplním, že vlastně tady to se používá hlavně teda pro teď už to vzácný traťový oddíly a opravdu tam se musí použít i ty nesprávné směry. Yep. No třeba takový krásný příklad je to, určitě znáš Strejdo, trať 171 Praha Beroun. Když tak můžeme dál, nebudeme se kupovat do toho... Já jsem zrovna v práci a zrovna mám výluku na 171. Takže... Vidíš, tak nám můžeš povyprávět. Takže z praxe to slyšíme. Dobré, tak jo. Tak dotaz odpovězen, vysvětlen? Jasný, úplně v pohodě. Super. Děkujem. Já taky děkuju. Tak Romčo, hodíš strejdu do toho, do posluchačů? Jo, určitě, když tak pokračuji. Dobrá, tak jo. Takže, jako další máme na pořadu dne komunikaci mezi dispečerem a strojvedoucím, což je Vildova kapitola, takže já předám slovo Vildovi a ten nám o tom může něco málo popovídat. Děkuji ti za slovo, snad už budu líp slyšet. K komunikaci mezi dvěma dispečery se používá přednostně traťový telefon, který má i svoji funkci ve hře.
je to lepší, než mluvit přes vysílačku, protože za prvý přes tu vysílačku se tam přeřvává pak víc lidí. Když vemu třeba trať Katovice Závěrcí, což je jedna celá radiová stanice, takže se tam pak Jo, přeřvává. máme tě tady. Momentálně Ano. nejsi slyšet. Já Vildu slyším. Aha, tak já teda ne. Já nevím, jak ostatní, já Vildu teda slyším mluvit. Vypadá to, že víc Jo, lidí mě slyší. prý jo, ostatní slyšej. A dobrý, tak to pořeším u Ale sebe. Maty neslyší a Kervin taky ne. Jo, Petr taky nekoukám. Tak to je nějaký Ondra taky ne. divný. A Michal zase říká, že mluvíš strašně potichu. Možná bude tím, že někteří mají asi to nastavení nějak hlasitěji, protože fakt jako neslyším nic a nejsem evidentně jediný a nemám možnost ho nějak jako zesilit nebo něco. Tak já zkusím poprosit Vildu, zkus se odpojit a přizveme tě zpátky nahoru k nám, jestli to něco zlepší změní. Dobře. Tak Vildo, přihlaš se nám a zkouška spojení. Zkouška spojení, slyšíme se všichni. Jestli mě někdo slyší, někdo neslyší. Jo, Ještě to minimálně slyším, slyším že jo. jakoby líp, takže zdá se, že to aspoň trošku pomohlo. Tak uvidíme. No, je to Jo, tak blbě hraje do vypadá karet, to- ten internet a všechno, takže snad to vypadá, že dobrý. Jo, vypadá to, že jo, hele, tak můžeme pokračovat, super. Dobrý. Tak jenom abych to dopověděl, tak přes tu vysílačku se pak přeřvává víc lidí, takže je lepší domluvit si nějaký průběh čehokoliv přes ten traťový telefon mezi dvěma dispečery a pak to jenom informativně oznámit přes tu vysílačku vlastně všem strojvedoucím, pak to uslyší ostatní dispečeři. Ke komunikaci mezi dispečerem a strojvedoucím se používá vysílačka, tam jiná možnost není vysílačka nebo chat. A to vlastně slyší i víc strojvedoucích, takže můžete vlastně oslovit víc strojvedoucích naraz. Když se nelze rozumět přes mikrofon, používáme chat, to jsem zmiňoval. Pro lepší srozumitelnost bychom měli používat ustálené fráze. To není nutný, ty ustálené fráze, ale je to lepší v tom, že pak lepší vyjádřování. A jsou to ustálené fráze typu, že strojvedoucí vlak 68 920 pro benzín příjem a výpravčí odpovídá benzín pro 68 920 na příjmu. To příjem nebo na příjmu by tam mělo zaznít pokaždé, aby vlastně ten strojvedoucí, potažmo ten výpravčí věděli, že je to konec toho sdělení, co chce říkat, konec té věty, kterou chce říkat ten strojvedoucí nebo výpravčí. Pak hovor frází konec se ukončuje vždy ten, co hovor zahájil jako první. Je to i ve skutečnosti, mělo by se to používat asi možná i v té hře kvůli tomu, že pak je to vlastně konec toho hlášení a může třeba mluvit někdo jiný. Je to lepší, já to mám radši tady, když se to používá, protože pak je to i srozumitelnější v tom, že ty lidi prostě právě chápou, že je konec toho hlášení celkově. A ukončuje to vždycky ten, co hovor zahájil jako první, protože nikdy nevíte, jestli chce ještě něco dodat. To znamená, že když hovor zahájí výpravčí benzín pro 68 920 na příjmu, tak poslední, který řekne tu frázi konec, tak bude ten výpravčí z toho benzínu. A tím vlastně stvrdil to, že od něj je to kompletní, to hlášení. Spíš teda strojvedoucí, protože začínal strojvedoucí příjem. Nebo strojvedoucí, no. Jasně, jsem to řekl. Ale vždycky ten, kdo začne hovor, tak ho i končí. A takhle by to mělo fungovat i mezi dispečery. Tak můžeme asi přejít na další kapitolu. Jo, tak jo. Tak telefonické rozumíme. Je to jeden z nejjednodušších způsobů zabezpečení jízdy vlaku a zároveň je to jeden z nejomylnějších, když to tak vezmu, protože všechno záleží pouze na lidském faktoru. Nezasahuje tam žádná technika do toho
A většina nehod takhle způsobených je tím, že byla špatná telefonická domluva, anebo tím, že prostě výpravčí, jsme jenom lidi a výpravčí zapomněl, že tam nějaký vlak jede, což by se samozřejmě stát nemělo. A ten vlak přijmul na obsazenou trať. Za bezpečnou jízdu vlaku zodpovídají výpravčí, to jsem taky říkal. Využívá se při poruše traťového zabezpečovacího zařízení, vyskytuje se i v běžném provozu. A někde ta trať není zabezpečená ničím ve skutečnosti, a nebo se může používat také při té poruše. Ze sousední stanice nabízí nabídkou, ta je přímá, poté dává za vlakem odlášku. To nám tady předváděl Lukis v jeho animaci. Jak to vypadá, ta nabídka konkrétně, a pro lepší srozumitelnost se používají ustálená slovní znění. To je taky, aby se neřeklo, že hele Franto, posílám ti tam vlak. Tak je to právě taky pro tu lepší srozumitelnost a pro eliminaci toho chyby lidského faktoru. Tak já zase přidám slovo Lukimu. Super, tak jo. Takže blížíme se pomalu do finále. Tohle je naše 8. kapitola, což je nezabezpečená jízda vlaků a jízda po nesprávné koleji. Nezabezpečená jízda vlaků se používá hlavně při poruše zabezpečovacího zařízení, což znamená, že z nějakého důvodu nejsme schopní přestavět návěstidlo na návěst volno, na návěst 40 km za hodinu a volno a tak dále a tak dále. Za správně postavenou cestu vlaku plně zodpovídá výpravčí, to už jsme si říkali, což znamená, že pokud chceme na návěstidle rozsvítit přivolávačku a chceme vlak poslat na přivolávací návěst do stanice ze stanice, tak bychom se možná 2x, radši 3x a víckrát měli ujistit, že ta cesta je doopravdy postavená tam, kam zamýšlíme, že tu cestu nekřižuje cesta jiného vlaku, že všechny výhybky jsou postavený tak, jak mají být a tak dále a tak dále. Vlak jedoucí po nezabezpečené cestě na přivolávací návěst jede podle rozhledových poměrů, což znamená, že ten strojvedoucí by měl přizpůsobit rychlost toho vlaku tak, aby byl schopen vlak bezpečně zastavit před jakoukoliv překážkou, která se tam může objevit. Jízda po nesprávné koleji se používá při výuce traťové koleje ve správném směru. Fakt? Nevím, už tam při stavění nezabezpečené cesty na nesprávnou kolej se musí použít příkaz NSZ a NSZP. To už jsem říkal. Je to například, když potřebujeme poslat vlak na nesprávnou kolej a ne jen při výuce TK ve správném směru, ne. Já popravdě nemám ponětí, co jsem tím zamýšlel, ale nevím, kde si měl se dá jezdit po nesprávné koleji. Tam jezdíme furt po nesprávné koleji. Jsme hardcore. My jo, no. My neumíme jezdit po správně. Tak Sosnovec Bedzín, tam se dá jezdit po nesprávné koleji. Bedzín... Po nesprávné koleji můžeš jezdit prakticky naprosto všude, že jo? Můžeš, tam je dvoukolejka, že jo? Přesně jak píše Maty, všude, kde jsou 2 koleje. Všude, kde jsou 2 koleje. Ano, pravda. Teď už vím, co tím zamýšlí. Slovíčkaření. Protože jízda po nesprávném směru a jízda po nesprávné koleji je něco. Mm-hmm. No, takže po nesprávné koleji nepojedeš nikdy. Tam, ano, tam ne. Dál. Při odjezdu vlaku na přivolávací návěst smí strojvedoucí jet rychlostí na nejvýš 20 km za hodinu. To platí pro polskou dráhu a pro Simrail. U nás v České republice je to 40 km za hodinu. S tím, že v obou dvou případech musí dodržet jízdu podle rozhledových poměrů. Ano,
přivlávačkou 20 km za hodinu se musí jet i na přejezdech. Ale to máme u nás taky, teď mě opravte, pokud jedeš na OPčkový rozkaz a na OPčkový štít. Ano, To má... Kervin říká správně, do autobloku je to 20 km za hodinu, po stanici, v rámci stanice a do stanice je to 40 km za hodinu. No, tam to má, jak píše Kervin, 20 km hodině do autobloku a v autobloku tam je to i plus permisivní návěstí. Jo. Tam to mají Poláci omezený. Tam je omezená rychlost na 20 km za hodinu a rozhledový poměry, pokud projíždíme na permisivní stůj. Tak já koukám, že Ondis něco píše, tak já počkám pár vteřinek, než to dopíše, než se přesunu na tu další animaci. Jo, tak prej. Ta jízda se zvýšenou opatrností je k tomu přejezdu. Ano, plus se zvýšenou opatrností plus opakovaná nález pozor. Taky. Jo, je to fajn to doplnění, takhle no. Je fajn, když někdo zasáhne i takhle z dráhy, že se to, Jo, určitě, no, protože... dráhy motám, ale nevím samozřejmě. Jo. My jsme to říkali na tom, vlastně neříkali na začátku, ale já všechno, co mám naučený, tak je tak jako samouk. Já na dráze nepracuju, takže je hodně fajn, když takhle někdo doplní, kdo se na té dráze pohybuje, no. Určitě. Je dobrý, že to takhle jakoby někdo připomene, nicméně furt to řešíme jako z pohledu té hry, ale tyhle věci, co jsou u nás, je také pěkné, když se to tam promítne. Díky. Tak jo. Tak já se přesunu na tu animaci, kde se vyskytuje nezabezpečená jízda vlaku. A je to taková polo rekonstrukce, já jsem tam pár detailů vynechal. Toho vlastně, jak se stala jedna z největších katastrof kolejových v Polsku, katastrofa kolejová pod Ščikocinami, kde vlastně kompletně selhal lidský faktor. Všechno, co jsme říkali o tom, že si výpravčí musí zkontrolovat vlakovou cestu, pokud ji staví, nebo pokud bude posílat vlak na přivlávací návěst a tak dále, tak tam neproběhlo. A ta katastrofa se stala mezi dvěma stanicema, a to Starziny a Sprova. Ve hře je najdete, ve hře tam jezdí vláčky a je tam i ten pomník, jak jsem říkal. Všechno vlastně začíná ve 20 hodin 35 minut a teďka mě opravte 3.3.2012. Vím, že to byl březen. Pecka. Vím, že to byl březen 2012, nebyl jsem si jistý přesným dnem, kdy ve 20 hodin 35 minut výpravčí ve Starzinách začíná pravit vlakovou cestu pro vlak 1326 Jan Matejko. Jeho úmysl je postavit vlakovou cestu, která vypadá takhle, což znamená, že výhybky... vidíte myšku? Je tam vidět ta myška? Jo, v pořádku. Jo, kdy výhybky 5,7 a 3,4 přestavuje do polohy minus. Výhybky 5,7 se mu přestaví správně, každopádně výhybky 3,4 se nepřestaví a on na reléovce se mu nerozsvítí kontrola polohy výhybky. Ve 2039 přijíždí Interregio Jan Matejko k Hvězdovému návěstidlu ve Starzinách, kde mu výpravčí dává vědět přes vysílačku o tom, že není schopen postavit vlakovou cestu na barvu, což znamená, že není schopný na návěstidle rozsvítit volno 40 a volno a tak dále a tak dále. Po 7minutovém čekání toho vlaku pod
u vjezdového návěstidla mu na vjezdovém návěstidle rozsvící přivolávací návěst bez rozsvíceného indikátoru V24. V ten samý okamžik výpravčí Vesproví postaví vlakovou cestu pro druhý vlak, druhý zúčastněný vlak, bohužel, 3101 Břechva. Ve 2047 strojvedoucí vlaku Jan Matejko projíždí vjezdovým návěstidlem, výjíždí na levou kolej a i přesto, že mu návěstidlo vjezdový nenávěstilo jízdu po levý koleji, tak nezastaví, nespojí se s výpravčím a neskontroluje, jestli po té koleji doopravdy má jet. Kolejový obvod potom zdetekuje obsazenost koleje a na to automaticky reaguje vjezdový návěstidlo Vesproví, který se přestaví na návěst stůj. Ve 2047 taktéž dojíždí druhý vlak Břechva, kde strojvedoucí musí brzdit relativně prudce, aby byl schopen zastavit před vjezdovým návěstidlem. A telefonicky se spojuje s výpravčí Vesproví. 3 minuty na to, nebo 3 minuty potom, v délce 3 minut potom, konečně na potřetí, v délce 3 minut potom se výpravčí ve Starzinách a výpravčí Vesproví dorozumívají telefonicky o tom, proč to návěstidlo spadlo, proč vidí obsazenost bloku, i přesto, že traťový souhlas má Sprová. A výpravčí ve Starzinách to řeší tím, že používá nouzové obsazení druhý traťový koleje, tlačítko DPO, a uvádí výpravčí Vesproví v omyl, takže si myslí, že vlak Jan Matejko jede po druhý koleji, i přestože doopravdy jede po levý koleji, po první koleji. Výpravčí Vesproví potom ve 2051 postaví vlakovou cestu pro vlak Břechva, kdy rozsvítí na vjezdovém návěstidle přivolávací návěst s dodatkovým indikátorem V24. Vlak Břechva projede vjezdovým návěstidlem a i přesto, že mu návěstí jízdu po levý koleji a on výjíždí na pravou, tak se nespojí s výpravčí Vesproví a nezastaví vlak, aby si zkontroloval, jestli na té trati doopravdy má být. O 4 minuty později ve Chalupkách dochází k čelnímu střetu obou dvou vlaků IR 13126 Jan Matejko a TLK 3101 Břechva. Strojvedoucí vlaku Jan Matejko byl schopen na poslední chvíli přebrzdit na rychlost okolo 40 km za hodinu, zatímco TLK Břechva zabrzdil na pouhých 98 km za hodinu. Celá ta nehoda se nemusela stát, kdyby kompletně neselhal lidský faktor, kdyby ať už oba dva strojvedoucí nebo ať už oba dva výpravčí se ujistili o tom, jestli výhybka doopravdy je přestavená do té polohy, do které má být, jestli já jako strojvedoucí, i když to nemám návěstěný, mám jet po levé koleji, nebo naopak mám návěstěnou levou a jedu po pravý. Nikdo z nich nic takového neudělal a nepoužil vysílačku k tomu, aby zastavil ty dva vlaky. Takhle to dopadlo. Takže ta nezabezpečená jízda vlaku je opravdu součást drážní dopravy, kdy se může stát velikánský neštěstí, pokud se něco stalo. Co myslíš, že se ututlalo, Kervine? Nehodilo se to na dežurného z Katovic. Řešilo se to potom hodně, vlastně při tom vyšetřování PKP zjistilo, že hodilo se to na Katovice?
Dobrá. Zjistilo potom PKP, že ta vyhybka, která se nepředstavila správně, já vím, se nepředstavila správně, byla poruchová už měsíc před tou nehodou. Výpravčí ve Starzinách, který si neskontroloval položení výhybky, udělal přesně tu samou chybu o týden dříve před tou nehodou, kdy se tomu naštěstí zabránilo. A teď Vilda to myslím, že hledal před tím, jak to dopadlo, protože nás to všechny zajímalo, a ten výpravčí ze Starzin byl poslanej, nebo byl shledaný neschopným, nebo byl poslaný do něčeho mentálního, si říkal? Ne, on totiž ho zvali, myslím, druhý nebo třetí den po té nehodě k výslechu a on se k tomu výslechu nedostavil, protože ho, myslím si, že hned ten den ráno ho odvezli do psychiatrické léčebny, protože to absolutně nedával. Mám pocit, že snad někde i vyšel záznam toho soudního procesu, anebo rozhovor někde, nějaký krátký článek s rozhovorem s těma dvěma výpravčíma, respektive s tou výpravčí a s tím výpravčím. A mám pocit, že to někde vyšlo. Nečet jsem to, nekoukal jsem, ale myslím si, že jsem to jen tak, mě to přeběhlo přes oči někde. Jo. Ne, Kedvine, nebyl poslán do Gulagu. Do Gulagu nebyl poslán, určitě. To nevím, hele, jestli dostal infarkt v tom, ale velký neštěstí to bylo, no. Jak píšeš ty, Tatare, ono, jo, ty výhybky jsou zrádný, ale tam byl největší problém ten, že on si prostě neskontroloval, že mu doběhly ty jazyky. Jo, jakmile máš prostě poruchu ty výhybky, tak okamžitě, že ho kontrolovat. Protože nikdy nevíš, jestli to může to být hozený správně, může to být hozený špatně, anebo to nemusí být hozený vůbec. Nemusí to lehnout. Jo, Ondro, ano, to je pravda. To je pravda. No, je pravda, že jakoby v Simrailu se nám nemůže stát, že by se došlo ke strážce vlaku, ale musíme dbát toho, abychom tohle mimořádné postavení vlaku, kdy používáme ty přivalovací návěstí, měli postavený správně, aby nám nedošlo k vykolení už ve stanici, nebo jsme neposlali dva vlaky proti sobě, protože oni se nesrazí, systém, ta hra je udělána tak, že to zastaví, ale pak nám tam stojí dva vlaky proti sobě a dokud si toho někdo nevšimne, nezačne to řešit, nebo dokud nezasáhne vyšší moc, jako administrátoři a nějaký vlaky nám smažou, tak nám to může tu trať jakoby i dost zablokovat. Někteří, co hrajete díl, tak to prostě víte. Pak to tam je dlouhý, řeší se to, jo, běháme kolem toho, snažíme se to pořešit, aby ta trať byla průjezdná, takže dávat si na to pozor. Já tě ještě opravím, Romčo, ty vlaky se v Simrailu doopravdy můžou srazit. Boti to neudělají, boti zastavějí kousy línek od sebe, každopádně když to řídí hráč, tak ty vlaky do sebe doopravdy můžou narazit, ale systém je odstraní, no. Jo, to je vlastně pravda, no, máš pravdu, děkuji, že jsi mě uvedl na pravou míru, vím, že jsme to taky tak řešili, aby jsme si pomohli, takže tím vykolejíme a pak ten vlak je odstraněn, ale v reálu už to takhle není, no. Dobrý. V reálu to tak není, bohužel. Tak jo, tak Vildo, já ti předám slovo na naší poslední kapitolu, což je etiketa správné výluky, jak by to mělo vypadat, aby to bylo zábavný a aby z toho každý měl nějaký zpestření hry. Dobře. Takže ta etiketa výluky, každá výluka by měla mít hlavu a patu a nějaký logický důvod. Si myslím asi, že úplně nepřijdu do hry a řeknu si, hele, teď budu dělat výluku, ale zablokuju tady. Už se mně to stalo, když si takhle skočím sám sobě do řeči. Už se mi stalo, že mi volal pravčí ze sousední stanice, respektive, bych to uvedl na pravou míru, já jsem byl v Katovicích závodzích, kolega byl v Sosnovci v Glouvném a poludňovej mu volal, že na hodinu zavře celou stanici, aby Katovice závodzí všechny vlaky strčili stranou a nic neposílali. Samozřejmě to je přesně to, co by se stát nemělo. To, že zablokuju celou trať, celou stanici, je dost nepraktický. Ano, výluky by měly mít smysl, neměly by se nadbytečně omezovat ostatní hráče. To taky.
neměli by se omezovat, protože to pak akorát blokuje úplně všechno, blokuje to ty hráče samotný, kteří si přijdou jenom zahrát a zjistí, že místo toho, aby jeli půl hodiny z Katovic do Závěrcí, tak většinou půl hodiny stojí v těch Katovicích, jenom nečekají, že pustí někdo. Při závadění výuky by si výpravčí měli být jist, že je schopen výuku zvládnout. Ano, i to tady bylo, že který to byl 2 dny, tak si zahájil výuku v Katovicích, že si vyloučil tu horní skupinu nástupišť a zjistil, že to absolutně nedává a všude mu to všechno stálo. A výuce by měly být zasažení strojvedoucí informování stejně jako výbavčí sousedních stanic. Ano, v tom nám teďka dost pomáhá ta aplikace centrální rozkazy, kterou nemají všichni, ale doporučuji, protože já teda osobně, když zavádím výluku někde, tak to píšu do těch centrálních rozkazů, aby ty strojvedoucí byli informovaní předem, že když třeba jedou z Varšavy do Katovic, tak aby už ve Varšavě věděli, že v Katovicích je něco bude čekat, aby se na to připravili. Výluky by měly být obohacením požitku ze hry, nikoliv překážkou při hraní. Ano, to je pravda. Protože ta hra by byla podle mě bez těch výluk nudná. Protože to, že bude všechno jezdit na čas a všechno se bude křižovat tak, jak má, všechno se bude předjíždět tak, jak má, tak to není ono. Ruku na srdce, ani na reální železnici se vám zase nepovede, aby vám všechny vlaky jeli včas. Mně se to teda ještě nikdy nepovedlo, nevím jak vám. Ale Kervin jenom dodává, že tu aplikaci nepoužívá, ne každý tu aplikaci používá, každopádně je fajn, že nebo když aspoň s výpravčí, který zavádí tu výluku, tak aby dal vědět sousední stanici o tom, že tam nějakou výluku jako bude mít, domluvil se s ní, jak to bude probíhat, po případě, když mu tam jede nějaký vlak, který je obsazený hráčem, tak aby ten strojvedoucí věděl, co ho bude čekat, co ho nemine, že tam bude čekat, dejme tomu 5 minutek, než ho něco vykřižuje, ne, ale 60, 30 a podobně, to už je takový přes čáru. Takže ne každý to používá, každopádně i ve hře nebo mimo hru na Discordu nebo tou aplikací je fajn, když si dají strojvedoucí a výpravčí o tom vědět. Je to tak. A netvrdím, že všichni samozřejmě musí mít ty centrální rozkazy, ale je to taková dobrá pomůcka. Jak píše ten taky, ta aplikace není úplně geniální, není úplně geniálně vymyšlená, ale je to, částečně to pomůže. Myslím si, že ten základní účel, ten minimální požadavek to splní. A je fajn, když se ostatním výuky oznámí na Discordu či v centrálních rozkazech. V centrálních rozkazech jsem mluvil. Discordu taky, když napíšete do vlákna OFP Mafii, vlákno, myslím, že to SR mimořádnosti, tak se to automaticky propíše do toho hlavního seminovského CZSK serveru, na kterém právě teďka jsme. Takže to potom ví větší skupina lidí a ví, že třeba si chce jenom zajezdit ten člověk a když prostě zjistí, že je tam ta výluka, tak buď tam nepojede vůbec, a buď tu hru vůbec nezapne, anebo prostě si řekne, že pojede jinam. Minimálně promiň, ještě tak upraví minimálně ten výpravčí, který tam prostě řeší tu výluku nebo něco, tak by se měl dotázat potom, aspoň jestli je o tom seznámen, není seznámen, aby kdyby to nikdo už nečetl nikde jinde, tak aby věděl, že mu to má říct a nepočítal s tím, že to teda jako všichni vědí, protože nejsme všichni na Discordu, nemáme všichni tady ty programy, jdeme si to občas jenom tak prostě jakoby zahrát z plezíru, takže ať prostě není někdo překvapen a netrčí tam přesně, jak kluci říkali, půl hodinu někde prostě bezprizorně mimo. Přesně jak říkáš, Romane, to tak někdo si to může chodit zahrát jenom vyloženě jen tak, že si bude zahrát. Takže já to třeba dělám tak, že řeknu jenom do vysílačky, prosím tě, máme tady výluku tímhle a tímhle, a buď mi ten člověk třeba odpoví, jo, podrobnosti vidím v centrálních rozkazech, nebo čet jsem to na Discordu, anebo prostě jo, díky za upozornění, prostě viděl, nebo díky, že jsi mi to řekl, nebo tak něco. Každopádně ta informace je důležitá, protože když tam jako strojvedoucí přijedete a děl jste být už půl hodiny někde úplně v Prčicích, tak pak zjistíte, že tam prostě stojíte v té jedné stanici, tak je to docela blbý. Takže já si myslím, že asi z etikety je to všechno. Z etikety je to všechno, dobrý. Tak než se přesuneme úplně na konec, tak já bych tady nechal takových možná 10 minutek, pokud jsou nějaký dotazy k tomu, nějaký připomínky od kolegů na dráze, pokud jsme něco řekli blbě, když už jste to neslyšeli z chatu od nás,
Takže na to bych tady dal nějaký prostor, jestli se někdo chce přihlásit, něco k tomu dodat. Ondis se hlásí, tak Romčo, já tě poprosím, pozvi nám Ondise. Jo, teď si to právě upravuju, abych to mohl přijímat. Zdravíčko. Jo, Zdravíčko, ten tam je. zdravíčko, já mám jenom dotaz k té reléovce. Nevím teda přesně, která to je typově, ale sloužil jsem na Dorotě, zažádal jsem si o souhlas do zadní dopravny a stalo se mi, že jsem ten vlak svojí blbostí bych ho poslal na špatnou trať. Čímž pádem mi ten traťový souhlas jakoby zůstal obsazený a nešel zrušit. Takže pakliže tohle to nastane, jak postupovat. Ondro, prosím tě, jestli jsem tě pochopil dobře, tak ty si zažádáš o souhlas do nějaký stanice No, a postavíš to jinam. Jo, takže Tak ta ten- cesta se ta- ti ruší. Ta cesta prostě se ten ti vlak, nepostaví. ano, ten vlak měl jet někam jinam, jakoby já jsem se splet, že jo? A ta No. cesta se mi nepostavila, ale ten traťák by zůstal jakoby prostě, zůstal by svítit červeně, že jo? Takhle, když projedeš ten vlak, koukám, že už to tady píše i Zendaky, když ten vlak další, co tam pojede, pošleš na přivolávačku, tak ten souhlas se ti srovná. Obsluha DPO, dobrá, to jsem potřeboval vědět. Včetně, ano, samozřejmě, jak píše Zendaky, včetně té obsluhy DPO. Jo, je to tak, že prostě tam se rozsvítí to PVL a jakmile se rozsvítí to PVL, což v Česku svítí obsazenost tratě, svítí volnost tratě a potom zhasne. V Polsku je to naopak, s tím, že nerozsvícená průsvitka je volná trať a rozsvícená červeně je obsazená trať, tak to nezhasne do té doby, než vlak projede vjezdovým návěstidlem sousední dopravy, takže tam se postupuje přes tu přivolávačku. Takže odjezd vlaku nebo vlastně vlak na PN a využít tu funkci DPO. Mhm. No tak. A potom ten vlak ti jde do ty další dopravny a je tam bod, jakože to tak by ti měla dojít odvlášť. Mhm. Myslím si, že i když je tam hráš, tak by to mělo. Dobrá, to jsem potřeboval vědět, děkuji. Není za co. Ještě jak píše Sorika, tak koukám, kolik je takové rozumné maximum, jak dlouho může vlak čekat. Rozumné maximum, já si myslím, tak těch 15 minut max. Možná Za i víc, mě- ale záleží na čem, no. Záleží jak No. a jaký to je vlak. A tak podobně. Za Když mě máš já třeba- se snažím, pokud s klukama, s Vildou a ostatníma děláme výluky, tak se snažíme udržet tu čekací dobu v řádu jednotek minut. Jo, je relativně v pohodě, nebo fajn domluvit se s tím strojvedoucím, že hele, mám tady prostě výluku třeba traťový koleje, křižuju před tebou vlak s vyšší prioritou, budeš u mě čekat 7 minutek, nebo budeš u mě čekat maximálně 10 minut. OK. Těch 15 minut, jak píše Kervin, je takovej ten asi strop po 15 minutách čekání. Už to ztrácí smysl, pokud s tím ten strojvedoucí vysloveně nesouhlasí. Je to tak, ale většinou, když jsi na těch hlavních tratích, když tam třeba například Psáry nebo tak tam, když ti právě stojí někde nějaký náklad, nějaký konťák a předtím ti prostě těženou 2 pendolína a nějaký ECčko, tak asi nepošleš pravděpodobně ten náklad. A když s tím ten strojvedoucí souhlasí, tak můžeš to i přetáhnout tu, ale většinou jako já se snažím třeba osobně co nejdřív tam ten vlak prostě protáhnout pryč, pokud je tam ten hráč. Když je tam bod, tak to je vlastně úplně jedno, jak ho tam budeš držet. Tak, já jsem slyšel, Romču, že zašustil, ty jsi k tomu chtěl něco dodat? Ne, promiň, to jsem asi neslumil mikrofon jenom. Jo, v pořádku. Jo, není za co. Ještě jsem koukal, že nám psal Martin do chatu něco. Byla to otázka na nás, byl to dotaz po upravení. Ne, pohoda, super. Tak jo, tak ještě někdo něco? Čemukoliv, co jsme dneska říkali, bych chtěl dodat, objasnit nám. Nevypadá to tak. Dobrý, tak jo, tak já to přesunu zpátky do přítomnosti, ještě o kousek. Na finální slide.